Vítejte. Dnes se společně ponoříme do příběhu antického Řecka. Je to neuvěřitelná cesta za civilizací, která dala světu filozofy, válečníky, umělce a vlastně položila základy skoro všeho, co dnes známe, od politiky až po divadlo. Tak abychom se v tom nestratili, naše cesta bude mít 4 hlavní zastávky. Jak vidíte tady na té časové ose, začneme v takových těch, trochu tajemných počátcích homerského období. A provedeme vás až do doby, kdy se řecký vliv, řecká kultura rozšířila prakticky po celém tehdy známém světě. Tady je náš plán. Probereme si 5 hlavních témat. Nejdřív, jak to všechno začalo, od mýtů k městským státům. Pak se podíváme na ten slavný souboj Atén a Sparty. Nevynecháme ani války a zlatý věk, který po nich následoval. 4. bodem je pak nová éra pod Alexandrem Velikým. A nakonec, to nejdůležitější, co nám po Řecích vlastně zbylo. Takže jdeme na to. Tak jo, první kapitola. Od mýtů k městským státům. Vracíme se v čase hodně daleko. Zhruba 1000 let před naším letopočtem do takzvaného homerského období. Zkuste si představit svět, který byl plný králů, válečníků a hlavně velkých změn. Byla to doba, kdy se končilo s bronzem a nastupovalo železo. To byl obrovský technologický skok. A právě v téhle době se zrodilo něco naprosto zásadního, možná ten nejdůležitější řecký vynález vůbec. Polis. Městský stát. Ale pozor, nešlo jen o město obehnané hradbami s pár poli okolo. Vůbec ne. Polis to byla hlavně komunita. Společenství lidí se stejnou vládou, stejnými bohy, stejnou identitou. Tady se vlastně zrodila myšlenka občana, jak ho chápeme dodnes. Jenže Řekům začalo být doma těsno. Potřebovali víc půdy, víc příležitostí k obchodu. A co udělali? Sedli na lodě a vyrazili přes moře. Byla to takzvaná velká kolonizace. Zakládali nové a nové městské státy v Itálii, ve Francii, v dnešním Turecku, všude po Středomoří. Byli to neuvěřitelní objevitelé a podnikatelé. A jak se ten řecký svět rozvíjel, postupně vykrystalizovali 2 hlavní mocnosti. 2 giganti, kteří nemohli být odlišnější. A o kom mluvím? Přece o Aténách a Spartě. Tohle je opravdu příběh 2 úplně jiných světů. Na jedné straně máte Atény, centrum obchodu, kultury, námořní síly. A taky rodící se demokracie. Byla to společnost otevřená novým nápadům. A pak je tu Sparta. Úplný opak. Armáda, disciplína, pozemní vojsko. Vláda několika málo vyvolených. Byla to tvrdá, uzavřená společnost, která měla jediný cíl – vychovat toho nejlepšího vojáka. Větší protiklady byste těžko hledali. Zůstaňme ještě chvíli v Aténách, protože tam se stalo něco přelomového. Státník jménem Solon přišel s reformami, které změnily pravidla hry. Za prvé, zrušil všechny dluhy, čímž osvobodil spoustu lidí z takzvaného dlužního otroctví. Za druhé, a to je klíčové, rozdělil občany do tříd podle toho, co vlastnili, ne podle toho, do jaké rodiny se narodili. A najednou se i ti méně bohatí mohli podílet na vládě. Byla to vlastně taková první jiskra budoucí demokracie. A tím se dostáváme do asi nejslavnější éry, do klasického období. Je to 5. století před naším letopočtem. A pro Řecko to byla doba extrémů. Na jedné straně čelilo smrtelnému nebezpečí, největší hrozbě své existence. A na straně druhé právě v téhle době dosáhlo svého absolutního vrcholu. A tou hrozbou nebyl nikdo jiný než obrovská Perská říše. Představte si to. Tehdejší supervelmoc se rozhodla, že si celé Řecko podmaní. Byla to klasická bitva Davida s Goliášem, pár malých městských států proti ohromné mašinérii perského krále. A ty bitvy se staly legendou. Vzpomeňte si na to, rok 490. bitva u Maratonu, kde Atéňané nečekaně zvítězili. Nebo o 10 let později ta slavná hrdinská obrana Sparty u Termopyl a nakonec ten geniální námořní manévr u Salamíny. I přes obrovskou přesilu se Řekům prostě podařilo Peršany porazit a invazi odrazit. A co se stane, když malý národ porazí obra? Získá obrovské sebevědomí. A přesně to se stalo. Vítězství nad Peršany odstartovalo neuvěřitelnou éru, které se říká Zlatý věk Atén. A tahle doba je spojená hlavně s jedním jménem Periklés.
Za Periklovy vlády Atény doslova rozkvetly. Byla přestavěna Akropole do té dechberoucí podoby, jaký známe z obrázků. Demokracie se prohloubila, úředníci dokonce začali dostávat plat, aby se politiky mohli účastnit i ti chudší. Filozofie, divadlo, sochařství, všechno bylo na vrcholu. Atény se prostě staly absolutním centrem řeckého světa. Jenže každý zlatý věk jednou končí. A ten aténský skončil dost tragicky. Ta stará rivalita mezi Aténami a Spartou se nakonec rozhořela v totální válku. Peloponeská válka. Byl to brutální konflikt, který pohltil celé Řecko. A i když Sparta nakonec vyhrála, vítězem nebyl nikdo. Všechny městské státy z téhle války vyšly oslabené a zranitelné. A jak to tak bývá, když se dva perou, třetí se směje. Zatímco se řecké městské státy vyčerpávaly v bratrovražedných bojích, na severu na okraji jejich světa rostla nová síla. Tou silou byla Makedonie. A v jejím čele stanul mladý král. Jehož jméno zná celý svět, Alexandr Veliký. Ten se rozhodl dokončit, co jeho otec začal. A za neuvěřitelně krátkou dobu, za něco málo přes 10 let, dobyl celou tu obrovskou Perskou říši. Jeho tažení od Řecka až po Indii, to je dodnes jedno z nejúžasnějších vojenských vítězství v historii. Jenže Alexandr nebyl jen dobyvatel. Tím, jak se svou armádou postupoval na východ, nedělal jen to, že obsazoval území. On sebou přinášel řeckou kulturu a ta se začala mísit s místními tradicemi, s tou perskou, egyptskou, asijskou. A z tohoto prolunutí vznikla úplně nová, fascinující kultura. Říkáme jí helenismus. Alexandr zemřel mladý a jeho obrovská říše se po jeho smrti rozpadla na několik menších království. Ale to, co po něm zůstalo, bylo možná ještě důležitější než samotná říše. Ta kulturní směs, ten helenismus, který odstartoval, ten přetrval a formoval svět po další staletí. A tím se dostáváme k poslední kapitole, protože i když éra antického Řecka jako taková skončila, jeho příběh vlastně neskončil nikdy. Jeho odkaz, ten je s námi dodnes, ať se podíváme kamkoliv. Vážně, zamyslete se nad tím. Filozofie? Celé západní myšlení stojí na základech, které položili lidé jako Aristoteles. Demokracie? Ten nápad, že by si občané měli vládnout sami, pochází z Atén. Divadlo, komedie, tragédie, to všechno je jejich vynález. Způsob, jakým píšeme historii, naše základy matematiky a vědy, architektura našich budov, sochařství, ten seznam je nekonečný. Je to prostě neuvěřitelné, když si uvědomíte, že tohle všechno vzešlo z pár malých, často válčících městských států. A to nás přivádí k jedné poslední myšlence. Když dokázali tyhle malé, neustále mezi sebou bojující městské státy položit základy pro tak velkou část našeho světa, co to říká o nás? Jaký odkaz tu dnes, v naší době, budujeme my? To je otázka, nad kterou stojí za to se zamyslet. Díky, že jste byli s námi.